líbí. Zdravím bobařskýho boha. Říkali jsme si, že byste mohl trénovat první jamajský bobovej tým. Tady si? No tak, trenére. Aspoň nám pomozte začít. Ahoj. Někteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí. Vepředu je Fricík, za ním je Jirka a David, Láďa a Lukáš. Na jamajském bobu pojede Jamajka. Čtrnáct rýci, špatný. 13-5. 11-7. Na startu se vyhrává nebo prohrává závod. Tak ukažte, co umíte. Jedem rychlejc, no tak přidejte, přidejte. Ne, juniore, nesmíš padat. No tak stávej a naskoč za nima. No tak dělej, ale ne. Znovu. Zastav tady si. Počkej, Láďa, počkej. Skvělý, báječný. Tak znovu. Už jsem vám říkal, aspoň 50krát. Odolnost proti zimě je nezbytnou součástí úspěchu. Spokojený.